Hluboká žena. Hluboká žena je v napojení na čistou zdrojovou energii. Hluboká žena sem přišla změnit struktury existujících forem. Přišla, aby přivedla Zemi zpět do vědomí kreativní a spirituální síly zvané ženské světlo. Hluboká žena je silou přirozené záře, která nemůže být zastavena. Hluboká žena se přesunula za materiální chtění a vnější nápravy pro vlastní bezpečí nebo naplnění. Hluboká žena zjistila přes nespočitatelné roky svobodného dechu, že byla pozvána životem, aby sáhla do hloubek jeho existence. Hluboká žena musí konfrontovat, potkat se a čelit tomu, co je na této planetě prezentováno jako iluze. Musí se naučit opustit prostor mysli a vrátit se do svého těla. Musí pokračovat ve vstupu hlouběji, hlouběji a hlouběji do svého posvátného středu, dokud zde není obnovená čistota. Musí vytáhnout veškerá stará tajemství, která byla zapomenuta a nepoužívána. Musí kráčet po kamenité cestě, než vstoupí do své svěží zahrady. Musí připomínat svému sklíčenému srdci, že moudrost leží v jejím těle, v jejím cítění a jejich nekonečných proudících energetických cyklech. Musí se opakovaně pozvedat nad svou únavu znovu a znovu. Musí vytrvat, zůstat a žít, přestože chce odejít. Musí pokračovat. Každý den, každou hodinu, s každým nádechem. Musí stále dýchat, protože její hluboká přirozenost jí říká, že Země potřebuje její dech, aby se mohla točit. Její dech jí sděluje, že je spojená s anděly, zářivými, osvícenými, vzestoupenými a také velkou bohyní. Hluboká žena ve svém životě dosáhne bodu, kdy se musí očistit na velmi hluboké úrovni. Musí odmítnout spolupracovat se spícím davem, televizí a médií nadopovaným, emočně zablokovaným a stvrdlým, egem vedeným světem. Odchází z umělých, materiálních, vnějších forem falše, třpitící se výživy. Svléká se z vnější výzbroje a sestupuje k obnaženým kostem. Začíná zase žít s vlky, měsícem, stromy, hlínou, oceánem a hvězdami. Osidluje své vnitřní chrámy. Láskyplně o ně pečuje. Je okouzlena jejich světlem a vroucně slibuje už nikdy neopustit sama sebe. Hluboká žena nalézá samu sebe pravidelně ponořenou v tichu, jako by to byl její věčný domov.
hluboká žena odhaluje svou bolestnou touhu pro nehlídanou intimitu s veškerým životem. Hluboká žena hledá pouze pravdu, protože ona je ve své podstatě pravdou. Hluboká žena zřídka promlouvá ve spěchu a vyhýbá se pomluvám. Rozvinula bohaté spirituální uvědomění a přítomnost. Velmi opatrně vybírá slova a způsoby komunikace, protože ví, že být hluboce autentickou je největší dar, jaký může žena dát. Hluboká žena si nyní na této planetě vykrajuje široký prostor pro sebe samu. Zahnízďuje se v zemi, propojuje své čakry s mřížkovými body světla a otevírá své pradávné lůno bohyni. Umožňuje veškerým božským informacím, aby byly uloženy v jejich buňkách, zářily a udávaly směr. Spojuje se se svým lůnem a svou vzácnou krví. Dívání se do očí druhých vnímá jako posvátnou praktiku. Dotýká se druhých a dává jim vědět, že jsou v bezpečí. Miluje se svými strachy. Rozpouští se v nich. Vstupuje do nich plně a dovoluje jim prostoupit celé její tělo. Upřednostňuje kouzlo, ukryté ve třetím oku. Hluboká žena překračuje hranice, které rozvíjí vědomí. Pohyb jejího života vytváří ohromnou transformaci. Ona představuje evoluci duše. Hluboká žena viděla vše. Byla svědkem všeho a zmírala tím znovu a znovu. Vše zrodila. V našem komerčně vedeném, duše umrtveném světě vnějších náprav a materiálního zisku je hluboká žena zřídka kdy rozpoznána nebo pojmenována. Hluboká žena je osvícený sen pravdy v uspávající, otupělé, srdce zatvrdlé, adrenalinem poháněné, odpojené, strachem vyvolané noční můře, která se tváří jako život. Ona je láska. Rozpuštěná a plápolající ve všech svých tvarech. Je léčivá, trpělivá a stálá. Je transformací, divoce statečná a opětovně znovu zrozená, znovu a znovu. Je celistvostí přírody, vtělené v kůži, kostech, svalech a krvi. Pohybuje svým tělem účelně, mluví zvučně, vkládá své vědomí do nejvyšších dimenzí a promlouvá s mystérií.
Hluboké ženy strávily věky kráčejíce v lesích, skrývaly se v horách, plavaly v mořích a modlily se v chrámech. Nemusí mluvit o těchto věcech přímo, ale vězte, že všechny jejich zkušenosti jsou uloženy v úžasném pohledu jejich očí. Mohou vás naučit jednu nebo dvě věci o životě. O lásce. O tom, jak tu trávit váš čas. Ale hlavně o darech vaší duše. Hluboké ženy kráčí mezi námi a díky Bohu za ně. Seslala je sem bohyně k znovu získání hloubky života pro všechny. Země je nyní nasává a odmítá je pustit, protože jejich vibrační jedinečnost a posvátná hloubka je tak nezbytná k zachování života na této planetě jako kyslík. Tyto ženy jsou zakořeněny v zemi. Kosmos se o ně pevně stará. Jsou ceněnými drahokamy vesmíru. Hluboké ženy ovlivní každého, kdo s nimi přijde do kontaktu. Hluboké ženy jsou tu k obnově otevření se přítomnosti, moudrosti srdce, dechu, krve, tajemství a naslouchání duše naší planety. Hluboké ženy jsou manou z ráje. Hluboké ženy jsou pradávné, voňavé tóny, písně země. Hluboké ženy jsou povolány k vyzařování frekvencí svého bytí, bez výhrad nebo rozpaků zamíchat pohasnutými vzpomínkami oslepeného lidstva. Hluboké ženy jsou povolány k vyzařování frekvencí svého bytí, bez výhrad nebo rozpaků zamíchat pohasnutými vzpomínkami oslepeného lidstva, které ztratilo svou cestu. Vezměte hlubokou ženu za ruku a uzavíráte slib sami se sebou. Připomínáte sami sobě, že toto je život, na který si vzpomínáte. A je to ten, na kterém nyní nejvíce záleží. Až budete připraveni, vše se ve vašem životě spikne a budete přivedeni do její aury. O intuitivním životě hluboké ženy se mluví jen zřídka. Ale posvátné denní činy těchto žen udržují zemi otevřenou pro možnost nového života. Hluboké ženy drží budoucnost naší planety ve svých zemích, pokrývajících, soucitných a světlem vyplněných rukou.
napsala Sofie Bašford, přeložila Taunia Atyriamin Christová. S úctou a láskou namluvila a hudbu stvořila Mia Fellow.